Konec Hejda, Simon. Zaťovič. Skvělá střelba! Tak se nakonec povedlo tohle střídání čtvrté české formace a Koukal. Bohužel ale neuznaný gól, protože rozhodčí naznačuje, že Koukal byl v brankovišti. Tak na to jsem opravdu hodně zvědavý, protože Petr Koukal ano, mířil do toho správného prostoru, kde cloní, kde se tečuje. Ale že by nějak vadil kanadskému golmanovi, to ze hry, jako z tohohle pohledu ze zhora jsem si nevšiml, tak pojďme celou akci sledovat. Tady ta střela Zaťoviče, která skončila u Michala Jordána. Já tam problém nevidím. Ani omylem. Ani omylem. Ne, nechápu. Tak tady si myslím, že se rozhodčí upískl, že viděl něco, co neviděl nikdo jiný na tom.